divný kombinace jídla, co by ale měly chutnat dobře. Jestli jablko se solí a pepřem, ok, takže tady vezmu sůl, postupu to solí, ten pepř, nevím, jestli tam úplně hodí, ale zkouším to, třeba to bude dobrý. A jdeme to ochutnat. Chutná to extrémně divně, ale chutná to líp, než jsem čekal. Jako další tady máme kečup, mléko a jedno syrový vajíčko. Začneme mlíkem. Jako další tam přidáme kečup a fakt si začínám myslet, že to nejsou recepty, co vám reálně chutnají. Že prostě se snažíte, abych se poblil v tomhle videu. Kámo, ale tak to vypadá jako jahodový milkshake, bo. Tak tohle je úplně ideální reálně na prank. Dáme tam to vajíčko. Tak to bude fakt hnusný, ježišmar. Máme hotový shake a jdeme ho tady ochutnat. A to je hnusný. Jablko se solí a pepřem byl gurmánský zážitek, jo? Ale to je tohle. Tohle je prostě příšerný. Jakkoliv vám brečím, prosím dávajte odběr.